Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Zary Farming Simulator 19 ze československé mapy. A co si dneska uděláme? Dneska si uděláme to, co jsme chtěli minule, akorát nebudeme balíkovat, ale budeme to jenom pozbíráme, je to lepší. Ale já si teda, dovolím jsem si na ty balíky už našel traktor, který jsem chtěl vzít. Já jsem teda původně chtěl vzít ten malý, který jsem teda teďko tam zpátky vrátil. Ale řekl jsem si, že bychom si mohli ve středních vypůjčit tady Fiata. On zrovna není jako úplně nejhezčí, ale já si tam hodím tady ty zelený. A konfigurace... No a si tam hodím takovýhle gumy. Konfigurace si hodíme standardní. A si hodíme jenom ty trumpety. Za 1800, jo. Na pronájem. Tam by se nám mohlo hodit. A potom jsem si říkal, že vezmeme na nakládání tady tohle. Tady ten klasický sběrač. Barva rávku, hlavní barva je červená, bohužel, rávku. Designová barva, taková aspoň, a dáme taky pronájem. Takže nějakých plácnu 3000 jsme si teďka investovali, tak uvidíme, jestli nám to vrátí naspět ty peníze. Dali jsme další 3000, 3000 jsme byli v minusu. A teď uvidíme, jestli se nám to vůbec oplatí, nebo neoplatí, nebo jak to vlastně je. Já tady takhle zacouvám, chytnu to a dojedu tam. Celkem řeve, ne? Celkem řeve ten traktor. Doufám, že mě uslyšíte. Teď přijde taková ta blbá zatáčka u téhle mapy. To vytáčení. A jedeme zase touto trasou. Je to tam možná nejkratší trasa, co tady je. Ale jede pěkně rychle. Já ho možná ten traktor, i když strašně řve a stížu si na to, tak já ho možná koupím, protože to je nějakých 33 tisíc a vlastně my ten traktor potřebujeme. A ta sběračka to taky budeme potřebovat. Takže v dalším díle už teď můžu říct, že se vrhneme na louku. Ještě na začátek bych chtěl říct, že teďka povětšinou budeme jet ten farming. Protože jsme trošku pozadu s tou sérií, kterou jsem začal teďka natáčet. Někdo ustihl ještě před novým rokem. A už to, těch dílů tam mají hodně. A já bych rád je dohnal. Abych byl na tom stejně, nebo ne stejně, jsem řekl blbě. Aby těch dílů prostě bylo taky víc. Takže teďka budeme spíš farmařit. Jo? Takže si musíme dát trošku voraz od těch ostatních her. To je taková čilovka. A musíme ten slovenskou vesnici dotočit, kterou asi možná už... Vlastně jak jsem to tam, tak ji prostě ukončím už tak, protože tahle mapa mě baví o trošičku víc. A tady máme zase to Hopsandos. Ale přemýšlím, že si to Fiata koupím, protože já jsem ho stáhl jen tak na zkoušku. A není vůbec špatný ten traktor. Vůbec jako... A to, že řve, to je druhá věc.
a dá se s ním normálně pracovat. Zetory taky řvou. A nikdo nic proti ním nemá. Tak. Jsme tady, jelikož máme tady tu sběrnu. Tak já to dám spustit. A zapnu. A jedem. A pozbíráme to. Já to radši takhle pozbírám. Protože nejsem si jistý, že když to hodím do balíku, tak to půjde prodat. No to vytáčení trošku to bude trošku na prd. A tak co, potřebujeme z toho pole vytěžit co nejvíc. A způsobem, a možná ten traktor ještě trošku slumím, protože se mi zdá, že hřebe trošku víc, než je zdrávo. A nevím, jestli mě vůbec uslyšíte. Se musím podívat. Tak já to tady takhle sbírám. Pěkně dokola. Doufám, že někde nevynechám a doufám, že to se sbírám najednou. To by mě to naštvalo, kdybych to nesezbíral najednou a musel bych se semka vracet. No, ty offroady tady s tímhle budou trošičku s tím budu zápasit, no. Ale tak člověk se musí naučit všechno, nebo nemůže umět všechno hned. Já jsem to všechno dělal, no nevím, já jsem to dělal i před kamerou, že? Takže vlastně v pohodě, já to vypnu, a to tolik neřve. No máme 44%, no tak to budeme aspoň minimálně ještě najednou. A tu tabulku hodím pryč, máme zavazy. Tady to trošku máme zase zakulacené. No už tomu traktoru přichází na zoubek, jak s ním. Se s ním za chvilku naučím jezdit. Pokud byste o ten traktor měli zájem, nebo to o ten mod, tak mě napište na Discordu, nebo do komentářů, kdo ještě Discordu není. A já vám pošlu odkaz, kde to stáhnout. Nebo vám z toho udělám balíček, co všechno používám tady za mody. Kdybyste měli zájem. Tady ho fakt pečlivě vybírám, ten balíček. No, mám takový pocit, že to bude na dvě vlny. Tak. Otočíme traktor. No a kdybyste chtěli vidět, jak vypadá zevnitř, tak já mám to takhle. Takhle vypadá zevnitř. Takhle klasika, takový starší. A vevnitř tolik nařve, jak venku. Ukaž. No není to tolik slyšet. Tak já to udělám i zevničku. Takhle. Vypnu. Podívám se, jak jsem na tom se sběrem. Jo, něco jsem tam nechal, tak já to ještě takhle vezmu. Protože to chci mít všechno. Vzal jsem něco? Nebo nevzal? Jedno, já to zase otočím.
Takhle pěkně. Možná je to i ten offroad bude mě půjde líp. Takhle. A jeden. To bude maximálně na dva. No, to tady musím vzít. To se mi asi nepodaří, ale to je fuk. Na chvilku to budu mít plné. Jde to celkem rychle. A už to mám plné, tak asi to hodím zase zvenčí. A koukneme se, kde se to nejvíc prodá. Nejvíc se prodá, to sláma. Pak ji nejvíc prodáme. No, ona se prodává jenom někde, že? To je jenom ve stohu. Nikde jinde se nic nedá prodat. Kde pak, až kam pak pojedem? Tam nahoru pojedem, jo? Tak to nemám problém. To můžeme tady tou cestou. Jo, to můžeme tady tou cestou takhle nahoru pokračovat rovno. Takhle rovně pokračovat. Nahoru napojíme se na silnic. A jdeme to nahoru. To bude celkem čileček. Záda ty kopce celkem dobře ten traktor. Lepší jsem si vybrat nemohl. Ve full ceně stojí 33 400. Takže asi... Co to tady je? To není rekvizita. Spadlej strom. No tak ještě překážky tady budou. Tak na to obědu. Jsem si té cesty vedle nevšiml, že to je oběd. Příště se musím koukat víc. A tady se napojíme na silnic. Úplně krásná práce. Takže to takhle tam pojedeme odvíst. Jede celkem rychle. Uvidíme, kolik za to dostaneme, já nečekám nějakou raketovou částku, ale doufám, že už zase neproděláme. Protože tam to fakt jako to malý pole, tam fakt musíme sázet něco, co je hodně drahý. Já bych tam asi zasadil... Co bych tam já zasadil? Mám chuť říct brambory nebo něco takového, ale to je všechno stojí hodně. Takže musíme přemýšlet o něčem, abych tam prcel tu řepku. A zkusíme to přes tu řepku udělat. Za to bychom si mohli dostat víc. Než tam hnedka prdnem řepku. Chceme něco tam sázet, z čeho budeme i mimo tu vysokou cenu vydělávat. Jo. Tady já to můžu jít takhle do protisměru, tak jako dobře, jo, tak já to takhle objedu. Tady takhle zatočíme. A jedem. Tam to vyložím. A můžeme jít na druhý kolo. 1600 jsme dostali. Takhle zacouvám unikátně. Ale samozřejmě nikdo necouvejte. 1600, tak jestli zase budeme být plný, tak bychom to relativně mohli dostat. 3400 a dostali jsme to, co jsme vlastně
za to, za ty pronájem dali, takže i když vlastně my víme, s čím jsem začínal, že já jsem začínal z nějakých 97 tisíc, nějakých 500 nebo kolik, kolik jsem za ten pronájem dal, nějak tak si myslím, že jsem dal. Tak mi to napište do komentářů, já už si to přesně teď už pamatuju, ale nějak tak to bylo, 97 vím a nějaký drobný, myslím nějakých 400, takže vlastně teďka ještě tisícovku navíc. Doufám, že to nepřejedu, tam kde mám zase zpátky jet tam. Já si myslím, že jsem to ještě nepřejel, tam to byl takový ten kruháček a že to bude někde tady, kde mám najet na tu cestu. Tady jsem, ne, to na tu stranu ne, to tady na té pravé. No, že jsem to nepřejel, ne, ještě jsem to nepřejel, ještě to níž. Ještě to níž, to byla tady ta dvojka, vedle té dvojky. Tady někde měla být ta cesta, jo, tady. Tady ještě jsou obtisky. Takže ještě, že si dělám za sebou stopy. Kudma mám jet. Tu dvojku bych koupil jako další. Kouknu se, kolik stojí. Jo, tam má i tu 19 a tam se můžou dělat jenom ouratě. A stojí 150 tisíc, no. Když my potřebujeme trošku víc, no. To je, jako, říkám, mrzí mě, že to tady neudělali po jednom poli. Mě, jako nejsem takový detailista, ale bylo by to lepší, že vlastně já si můžu dovolit jenom něco, no. Teď, když začínáme, tak jsme na tom docela mizerně. Takže se bojím toho, že budeme muset asi půjčit někdy. Nebo někde. Aby jsme vůbec na to měli. Tak. Takhle. Dáme to dolů. To dole. Je to dole. A jedem. Jeden kousek. Pěkně se sbíráme. Nezesbíráme, protože jsem to měl spustit, že? Už teďka bychom mohli sbírat. Uděláme to úplně jinak. Já to vezmu tady turma takhle. Tady takhle je to lepší. No, to asi plný nenaberem. By byl nějaký zázrak, kdyby jo. Ale nějakou většinu aspoň vyděláme. Tady tohle tolik asi ne to. Budeme muset asi koupit ten traktor. A ono se to obrátí až v nějakých větších těch výdělkách. Budeme muset nakoupit svou techniku. To znamená, že budeme asi hodně investovat. Já bych tento traktor asi koupil. Blbý je to, že tady nejsou ty mise, no. To je prostě... Nechápu to. Nevím, jestli mě to náhodou nefunguje, nebo si budu muset nějaký dostahovat. Nevím, nechápu to. A nebo prostě, jelikož je to první verze, tak to tam ještě nějak dodělají, aby to fungovalo. Doufám, že to tam nějak dodělají. Že ty mise ty mě fakt jako mrtě schází. Jo. To bychom si potom vydělali dvakrát víc. A rychleš, no ale prostě... Aby jsme všechno neměli hned, tak takhle je to prostě vyhovovat. No, já to musím říct jako, i když mě to vadí, tak vlastně to není vůbec špatný, no.
Něco má plus a něco má minus. Vždycky tahle mapa do sebe. A to úplně ne, každá, jako jo. No tak toto úplně plně nenaberem, to už jen teďka. To už jsme prostě v řiti. To už je prostě nemožný. To narvat. Škoda, no. Tak to asi tolik nevyděláme, kolik jsem předpokládal. Já tady poberu všechny zbytečky. Protože každý zbyteček jsou moje peníze, co leží na zemi. Tak a jedeme dál po druhý. A dokonáme to. A říkám, semka potřebujeme hodit něco, co bude vydělávat. Co hodně stojí a když si pronajmeme tu techniku, ten kombajn. No ta řepka bude asi nejlepší, nebo sehový boby teďka momentálně. Takže něco z toho určitě dáme. Jelikož sehový boby jsou teďka v kurzu, to nestihneme vypěstovat. Tak bych asi typoval, že tam hodíme tu řepku pro pana Babiše. Aby měl z čeho dělat řepkový volej. Kolik máme, takhle. Ještě to všechno vezmeme. No, necelou pajsku máme, no. Tady dále otočím. Takhle se sbírám. No. A tím to asi jasné. Zvedneme a můžeme jet to zpátky vyložit. Co s tím budeme dělat? Potřebujeme peníze. Jak si nepolepšíme, no. Budeme to muset zasadit něco lepšího. A tu tráva, ta tráva se kolik? Kdybychom tu trávu taky jako, nic, pořád to nefunguje. A tráva ta... ta stejná taky asi. No jo, no. Nic, hnoj. To se taky nedá prodat. Tráva tam stojí, myslím, poměrně, jo. Do čeho bychom mohli investovat, aby jsme neprodělali? Rozhodně ječmen a pšenici. Teď co? To je řepka, ne? To je... Mně to ukazuje, že něco mám na skladě. Něco... Tak jestli mám něco takhle na skladě, to bych mohl prodat všechno, k čemu mě to bude. Trošku jsem to stišil, jestli to nebude lepší a když to pocíte sami. Na to, že to řve hrozně, to je... Je to třeba jako... Není to špatný traktor, ale... Řve hrozně, ale to dělají vždycky ty starý tady, jak se už jsem říkal, ty zetory. Tak, o kolik budeme v minusu? Už jsme trojku v minusu. Jo, za tu sklizeň. Teďka je ve hře, jestli i za tohle budeme v minusu. A nebo ne. Je mi jasný, že budeme muset asi 200 litrů půjčit, aby jsme koupili nějaký pole, aby jsme úplně v minusu nebyli. Je to prostě mi úplně jasný, ale snažím se udělat prostě nějaký krok, aby jsme nebyli. No, potom jediná cesta je maximálně přes to dřevo. A já nevím, jestli tady bude se moc vykupovat dřevo, jestli ho tady vůbec budou chtít, když fabrika na to není a maximálně štěpky asi vykupujou, nebo i ty, i to.
Jak se koukám, tak to tady asi smysl ani nemá dělat, protože tady ani není výkup těch prken a podobně. Tady jsou štěpky, no, ty se samozřejmě nikde nevykupujou, že? Takže ty jsou nám tak trochu prdplatný. Vajíčka. Jak je možný, že vajíčka se nedají nikde prodat? Jako, může mě to někdo vysvětlit? Štěpka, sami. Chápete to někdo? Bavlnu to bych pochopil. Tady ještě nějaká blbost, která nejde nikde prodat? Není. Takže, kdyby někdo znal ty vývojáře, nebo toho, kdo tu mapu prostě dělal, nebo něco takového, tak mu zkažte, že vajíčka, aby udělal někde, kde se dají prostě prodat, je to obrovský problém. Protože, když se tak kouknu, tak tady kurník má, ne? Tady kurník je. Ne, tady je výběh pro koně. Tady je kraví pastvina. Hnojivo, tady toto. Ne, oni tady ani nejsou ty slepice. Ale pokud se někdo inspiroval vesničkovou střediskovou, tak tam jako slepice byly, jako mimochodem. Kdyby někdo jako nevěděl. Takže to je další věc, která chybí, no. Nebo která mě teda chybí, jo. To by mohli dát někam semka k rybníku, nebo tady místo té budovy, ten kurník dát. To by šlo upravit. Ale ten kurník bych jako ocenil. Ten tady není. Není právě. Toto, tu ekonomu bych přehodil pryč. Výkup zámce. A to je tady zase, takže to je někde tady. Mezi zvířatama. Jo. Tak nic, tak slepice ne. Tak to asi. Tak to je nám úplně platná, ta pšenice. Na všechno. To je tak na dvě věci. Aby jsme se s ním mohli vyfotit a naschle. No jo, no. Nějaké věci mě na téhle mapě fakt chybí, no. Ty vajíčka. I ta práce s tím dřevem, to tady vůbec neexistuje. Ale tak aspoň se nezaměříme na... jedu dobře? Jo, jedu dobře. Takže se aspoň zaměříme na něco úplně jiného. A budeme spíš víc farmařit, jak kdy dříve. Tak. Jo, kdyby se mě jinak někdo ptal, proč takhle rovno najíždím, tak všiml jsem si toho, že okolo toho obědu a takhle můžu rovnou být, jo. Ale všiml jsem si až pozdě. To je. Kolik jsme v minusu? No další 400, no. Tak není to tak hrozný, jak 3000, ale 3400 jsme teďka v minusu. Momentálně. To je pěkný. No a já se s váma pro tento díl loučím, protože to by bylo v tomto díle úplně všechno. Pozbírali jsme si slámu a v příštím díle si nebo vlastně si zasadíme něco tam na to pole. My to teda budeme muset orat, to něco zaset. Já bych tam hodil tu řepku nebo ty savé boby možná, ale tu řepku spíš asi, protože ta pod litr nejde. Tam vyděláme víc peněz, takže takhle bych to viděl. A pokud by někdo tam zasadil něco jiného, tak to napište do komentářů. Ještě pokud jsi poprvé na mém kanále a líbí se ti moje tvorba, nezapomeň dát odběr a zvoneček, ať mě doteče další video. Já se s váma loučím. Čus.